První dostih dnešního svátku překážkových dostihů už má za sebou první překážku. Celý ten víkend byl nazván dostihovým festivalem se 129. Velkou Pardubickou se Slávy a pojišťovnou. Tohle je pokračování, včera to začalo dostihy přes proutěné překážky a klasickými stýply. Dnes tedy výhradně krosové dostihy. Favoritký Striver s Janem Kratochvílem v bíločerveném na poslední pozici. Kratochvíl musí být především pečlivý v najíždění, navádění koně na překážky. Musí ho ukrýt toho pelotonu, aby kůň zase nevyvedl nějakou hloupost. Malá voda, poslední Mansur s Novákem. Teď se půjde na 33, to znamená pochopitelně ne na Taxis. Teď by ta cesta byla spíše na levou stranu, ale nejde se ani na irskou lavici. Koně čeká 33 v tom širokém spektru skoků na pardubickém hypodromu. Vepředu Emma Gull, ale jockey Jaroslav Miška je znám tím, že umí odhadnout tempo, že rád chodí s koňmi, které trénuje. A to je právě Emma Gull od jara ze předu, ze špice. Má v hlavě, tak říkajíc, stopky a umí odhadnout tempo dostihu a s něčím podobným můžeme vlastně počítat i ve Velké Pardubické. Tam bude v sedle Bridgera a ten vlastně odtáhl loňský i předloňský ročník Velké. Za námi překážka číslo 36. Teď se koně za chvilku napojí zase na kurz Velké Pardubické a půjdou 12, 13, 14 a 15, tedy i Poplerův skok a drop. Oranice ještě není úplně vysušená, opravdu tady pršelo v úterý, ve středu i ve čtvrtek. Je cíle něco přes 3 kilometry, osmička účastníků má za sebou i Bullfinch. A teď se skok, to vidí dobře diváci z hlavní tribuny, zvládli to všichni, na poslední pozici se propadl Keiras Star, který je v Česku teprve od letošního roku, dříve běhal ve Francii a patřil francouzskému majiteli. No, Emma Gull to pořádně natáhl. Bez těch zkušeností s Pardubicemi, i když Jaroslav Miška si sem rád odskočí, trénuje nedaleko odsud ve Valech. Takže Emma Gull asi provedl některými překážkami, ale zatím jde hodně jistě tenhle tmavý hnědák, který měl navíc docela velkou pauzu od posledního běhání. Naposledy závodil 31. března. Takže ten odpočinek byl jarní, letní a vlastně i trochu podzimní. Seskok. Čmelák si tam malinko zarazil, ale nakonec to zvládl Adam Čměl i díky nějaké té pobídce. Drží se i Cornelia. Dvě křídla Taxisova Příkopu, to jsou živé ploty, které většinou oni dokážou respektovat. Teď Kratochvíl posunul favorita East River už blíž špici, někam na čtvrté, páté místo. A britský 33. Andrew Glassonbury vede mistra Spexe na pátém, šestém místě. Začíná se hodně zrychlovat. V tomhle tempu se koním většinou skáče lépe. Teď to bude malý haďák. To je překážka, která také umí protřídit pole. No a pozor, Mansur tam udělal takovou myšku Novákovi, ale zvládli to, ani East River nebyl úplně jistý na téhle otevřené překážce. Teď se půjde zpátky na ovál, na 29, tedy steeple chase skok a ještě jednou na malou vodu. Pak už to bude skoro finish do finále. Zatím nic nového. Emma Gull, Mansur si hodně vylepšil pozici. Chviličku byli poslední, teď je druhý. Modrý dres Bílé hvězdy, to je jockey Novák, vedoucí muž překážkového šampionátu v letošním roce. Třetí je tam Leo Fantastico s Valtejskem, potom East River a Čmelák. Na poslední pozici dva outsideri, fialovo-modrý dres, to je jezdec Borč s Keira Stárem a vedle něj Švéd Loven s Cornélí. Mansur už tam strká hlavu k vedoucímu Emma Gullovi, Leo Fantastico třetí, potom Čmelák a East River. Krásně dlouhý skok teď dal East River s Kratochvílem a ostře doprava na malý Havlův skok a pak už jenom tráva a poslední steeplechase skoky. Emma Gull, Leo Fantastico, pětiletý hnědák, byl loni v listopadu třetí ve Francii ve Štrasburku, letos běžel v Česku memoriál Evy Palizové v Lise, tam skončil pátý, zatím si zvyká na české dráhy, ale už je druhý pod Valtejskem.
Emagul, Leo Fantastico, Mansur, Mr. Spex s Glastonburym se krásně posouvá na třetí místo a favorit East River se nezdá být úplně v dobré kondici, je pátý, ale nemůže se přiblížit tomu vítěznému nebo vedoucímu kvartetu, ale možná bude mít ještě sešup dolů, jak se říká. No, nevím, Kratochvíl se do něj opírá, zatím to moc nejede. Emagul a Mr. Spex s Glastonburym. Tak, druhý favorit do stihu. Pětiletý hnědý valach ze stáje Lokotrans teď míří za vítězstvím v ceně Jana Kašpara. Poslední překážka. Mr. Spex s Andrew Glastonburym skočil i poslední překážku. Druhý je tam Emagul, třetí Leo Fantastico a zvenčí to bude zkoušet East River, ale je daleko. I když mistrovi Spexovi trochu síly docházejí, a ještě se to může zamotat, protože Kratochvíl rozhýbal East Rivera, ale už to asi nestihne. Mr. Spex první, na druhé místě nakonec asi East River, třetí Leo Fantastico, čtvrtý Emagul, pátá Cornelia, šestý Čmelák, sedmý Mansur a osmý Keira Star. Všichni koně došli do cíle a z vítězství se těší růžové barvy. Stáje Lokotrans majitele Karla Jalového prostřednictvím pětiletého hnědáka Mistra Spexe, který pochází z německého hřebčína Wieselborn, ale tady v Česku už běhá druhou sezónu. Zatím má na svém kontě jenom 10 startů v životě, není moc vytěžovaný. Možná si ho trenér Urbánek piplá pro Velkou Pardubickou za 2, za 3 roky. Tohle byla jeho třetí výhra na tomto závodišti, ale rozhodně nejcennější. S Bartošem tady vyhrál loni, s jezdkyní Řezáčovou letos, 23. června, a teď pod žokem Glastonburym, který si ho už jednou tady v Pardubicích osahal na jaře.